Všechny vítám na tradičním zpívání u stromečku. Vítám tu rodiče, prarodiče, spoluobčany neobuské i návštěvníky z cizích obcí a vítám tu paní učitelky a hlavně děti z naší základní školy. Nesmívá
základní školy Neobus bych vám chtěla popřát krásné, pohodové, klidné Vánoce, vánoční svátky, strávené v rodinném kruhu se svými nejbližšími a ať se vám daří. Do nového roku hlavně hodně zdravíčka, štěstí a lásky. A zaspíváme si společně ještě Narodil se Kristus Pán a děti vám předají takové dárečky krásné. Děkujeme.